Pondělí mi ještě bylo hej, takže jsem si odtáhla domů 2 balíky s oblečením, doma ještě udělala krosány. V úterý už to bylo horší, celou noc jsem se potila, nemohla spát. Ráno jsem si uvařila čaj a pracovala z postele, to se prostě nedalo jinak. Vyhodila jsem si z kopítka, dala si Vincentku, rozjel se mi kašel, takže jsem si nasadila stop kašel, takže pokud i vy jste těhotné a trápí vás kašel, tak tenhle sirup můžete. Ve středu to už mi bylo líp, takže jsem zvládla aspoň tousty s marmeládou a pracovat u stolu. Ranní přivítání od Petříška Oříška, nebýval mazel, ale teď už fakt chce pozornost a mazlení. Dala jsem si aspoň kefír ke svačině. Balíček, co jsem dála v pondělí, byly kalhoty pro syna. Za to můj balíček nestál ani za nahrání. Ten celý vrátím a nemám tady co na sebe. Břicho už je fakt větší a začíná být chladněji, takže prekérka. Zahráli jsme si Uno, taky svačiny a večer jsem dělala a večer už jsem fakt byla ve spojení s Virozou úplně vyřízená. Ale období svíček a čaju je tu, takže to mé srdíčko zaplesalo. Dávám si teď ráda rooibos, samozřejmě v hrníčku, který jsem si sama ozdobila, chutná nejlíp. Už se mi vracela i chuť, takže jsem si fakt pochutnala na polníčku, tu nějakou mozzarella, sušených rajčatek a okurce. Ve čtvrtek ráno jsem načapala béďu s dalekohledem a terčíkem, šmírák jeden se fakt nezdá. Taky jsem měla svátek, kdo mi nepopřál, má jedinečnou příležitost popřát v komentářích. Dostala jsem dárečky a krásnou kytku od manžela. Dárky mi dala i mamka. Ukážu vám například tuhle kabelkovou verzi Armani C. Moje nejoblíbenější vůně jsou právě od Armaniho. Dle mého jsou intenzivní a vydrží nejdýl. Pak jsme měli kroužek šití, no a v pátek jsem se zbudila ve 2:20 a po nějaké době jsem se radši zvedla a šla si udělat čaj a škrtat 8směrky. Před 5 jsem si šla lehnout a spala jsem asi 1,5 hodiny. Okolo 6:30 jsem se šla umýt, abych se probrala, vyfoukala jsem si vlasy a udělala jsem si skincare. K obědu jsme měli domácí pizzu a byla fakt výborná. Manžel pak dělal pivo, takže jsem okukovala. No a pak jen doplnit zásoby v lékárně a víkend může začít. A jaký týden jste měli vy? Dejte mi vědět. Děkuji moc za zhlédnutí a pa.